war is a different kind of world war. We have this phenomenon of a war which is being conducted almost on all the continents. Jako veterán Mosadu má s bojem proti islámskému teroru 33 let zkušeností. Když se ale v roce 1948 ještě jako dítě přistěhoval z Velké Británie, jeho kariéře v tomto přísně střeženém komplexu nic nenasvědčovalo. Jako student práv dokonce zavítal do Československa. And I was in Prague in 1956, in the summer of 1956, attending an international conference of the International Union of Students. Únos Adolfa Eichmanna před izraelský soud komandem Mossadu ale obrátil pozornost mladého právníka směrem k tajné službě. Příprava na šestidenní válku, likvidace teroristů po vraždě izraelských sportovců na Mnichovské olympiádě. Dodnes nemůže Efraim Halevi o desítkách svých operací mluvit. Nejvíc si ale váží dnes už známé špionážní kapitoly, utajené záchrany etiopských Židů. Over 20,000 people from Sudan over a decade. Byl to Efraim Halevi, kdo v roce 1994 přesvědčil jordánského krále Husajna, aby uzavřel s Izraelem mír. O tři roky později s ním urovnal skandal po nepodařeném atentátu Mossadu na šéfa teroristické organizace Hamas. The personal relations between Efraim Halevi and King Hussein were the key to unlocking that crisis and turning what could have been a complete diplomatic disaster. A gentleman. And that's not what I would usually say about Mossad directors. He is an exception. Jako žijící kronika izraelské špionáže se dnes 79-letý muž věnuje přednáškám i publikační činnosti. A především se snaží vynahradit své rodině 30 let utajování a zrušených dovolených. Jakub Santo, Česká televize, Tel Aviv.